budeme se věnovat převážně posilování břišního svalstva. Lehneme si na záda, končetiny jsou nataženy. Střídavě zvedáme levý a pravý bok s odporem vlastní ruky a s lehkým zanožením jedné končetiny. Na jednu a na druhou. Kriste, pane, to zase otrvá. A dva. Odpor vlastní váhy stačí. Ještě jednou. Raz. A dva. A raz. A dva. A raz. To si nemůžeš vzít klíče, člověče. Teď vydatný cvik. Požádejte manžela nebo někoho z rodiny, aby vám přidržel nohy a pánev. Zvedáme se do polosedu, pro zdatnější ruce dáme v týl. A dolů. A nahoru. Pepo, prosím tě, pojď mě přidržet ty nohy, ať můžu. Dobře, držíme hezky nožičky, tak. Dobrý den, Slávinko. Nesvíš, no jako by to byl Pepa, Pepa tady není. Podívej se hezky, bez pomoci rukou leháme, ale nestýď se prostě hezky, ať máme pěkný břišní svaly. Vypneme hruď, ruce bez pomoci rukou, lopatky k sobě a pomalinku. Ano, pomalinku se spouštíme a zase pomalinku nahoru, ale vyplatí se, vyplatí se. Jenom hezky, aby se napínali svaly. Raz a dva. A dolů a nahoru a pořád a pomalinku vstát. Až mi to jde. Zdravíčko, Pepičku. Já ti dám zdravíčko. Já přišel na kus řeči, tady vidím Kus řeči, ty nebravo. Co je, chceš, abych tě přetáhl? Pepičku, ježiš Pepe, ta ženská v televizi říkala, že má manžel držet za nohy. Na televizi se nevymlouvej. Jako manžel by mohl držet nohy, akorát vránový. Jenže to sama asi nechce, co? Jo. O čem to mluvíš, Pepíku, prosím tě? Manžel, a nebo někdo z rodiny. Říkala ta paní v televizi, no. Jo. Tchá našeho Honzy, pro jaký příbuzenský vztah není jméno. Ale já ti řeknu, co on je pro tebe pan Vrána. Já ti to pan řeknu. Vrána. Už na svatbě jste se nechali spolu fotografovat. Taťko. Koňáčkem jste si tukali. No to snad není možný. Ano, na zdravíčko, tchánku, chtánku, abyste se mohli Tatínku. polizovat, co?